Ahoj, tady je Tom z kanálu Unboxing.cz. Dnes si společně budeme ukazovat tyto chytré lahve od výrobce Hydrate Spark, a to ve verzi Steel. Jdeme na to. Nyní si rozbalíme nerezovou verzi. Ihned po otevření zde najdeme tento půlmetrový nabíjecí kabel a tady je samotná chytrá lahev. Lahev se skládá ze 3 součástí. A to první víko, ze kterého se pije, druhá část je hlavní, do které se dává voda, a třetí je integrovaná baterie. Víko si můžete vybrat ve 2 variantách. A to takováto méně složitá s jednoduchým otvorem, či druhá s brčkem a pítkem. V balení, jak už je zvykem, najdeme také papírový návod k použití a jackovnou kartičku. Nabíjecí kabel je pak řešen 2 magnety a 2 nabíjecími kolíky. Ty se zapojují do této integrované baterie, kterou z lahve odejmeme pomocí lehkého pootočení. Z vlastní zkušenosti mohu říct, že nabíjení baterie trvá cca 1,5 hodiny, díky kterému vydrží funkční okolo 3 týdnů. Nyní se pojďme podívat do aplikace, která je určena jak pro Android, tak pro Apple zařízení, kde je zprvu nutná kalibrace lahve. Ta trvá 10 sekund a celkovou aktivaci provedete do 1 minuty. A takto vypadá hlavní menu. Na výběr máme zde přeberného množství barev a můžeme si regulovat také třeba intenzitu. Dle námi nastavených parametrů, jako je věk, výška a váha, aplikace rozpozná, jaký je váš ideální příjem tekutin. No a už stačí jen popřát, abyste měli co nejlepší pitný režim. Tak zase příště. Ahoj.